Již 7. rokem pořádá Praha 10 májové slavnosti. Tisíce lidí tak i letos, poslední květnovou neděli, zavítali do areálu Hammersportu v Záběhlicích. Na Hamru je skvělé, na Desíce je skvělé a když jsou květnové májové slavnosti, to je úplně nejvíc. Mě to baví, jsou tady kapely a myslím si, že každý si přijde na své, jak děti, tak dospěláci a hlavně je to obrovský mejdan, který končí fantastickým ohňostrojem. Bohatý program pro rodiny s dětmi si pochvaloval i starosta. Myslím si, že to je docela hezká tradice, že se tady sejde poměrně velké množství lidí. Myslím si, že už v rámci Prahy 10 je to poměrně populární a musím říct, že na tu poslední květnovou neděli se vždycky poměrně hodně těším. A kohože mohli letos návštěvníci vidět a slyšet? Mimo jiné Beatles Revival, Helenu Zeťovou, Michala Davida, či oblíbenou kapelu Děda Mládek Illegal Band. Na vodu oči si jenom zvednou, do káno jedem lezu zvednou. Cílem májových slavností ale není se jen pobavit. Hostesky totiž na akci každoročně prodávají modré náramky Prahy 10. Výtěžek je vždycky použit na nějaké bohulibé účely. Letos část toho výtěžku půjde na chirurgii Vinohradské nemocnice. Pro ty, kteří letošní májové slavnosti nestihli, tak nabízíme alespoň ukázku tradičního velkého ohňostroje. Příští rok na viděnou. 3, 2, 1, teď!